Takže lidi, mě jmenuje Péťa a já vás vítám u dalšího videa tady ze Shakes and Fidget. Začínáme zase na S27, kde máme svého Péťa TV. Když se podíváme do pošty, se mi dopíše. Smažu všechno. Cech. Nic se neděje, jo. Tak já jim tady jenom hodím zlato 10, což jsou povinný ty. Tak jak vidíte, tak houbičkář, tady je zase nějaká akce, pro mě nezajímavý. Takže se dáme dřív Syn slávy, nějakýho major, ale já nevím, jestli je budu úplně dávat, tady 16. Tady bych mohl dát. Dal jsem, šikulka Péťa. Protočím pod zemí, tady zkusím tuhle paní. Tak ještě jednou. Tak poslední houbu, tak ještě jednu. Nepadne, no dobře. Takže tady vezmeme rovnou nějaký quest. Jo, počkej, zbrojírnu. Vydrž. Asi nic pro nás. Není nic pro nás. Tady síla 22. Jo, tohle koupím, ale nemám na to toč. Když tohle prodám, to je za 4. Ne, na to mít nebudu. Ale tohle koupíme, to je jasný. Tak tady vezmeme nějaký quest. Za hodně goldu, tak vezmeme tohle. A přesuneme se na S7, kde je tady náš Kamil. Zvedneme si hlídku. Ok. Dáme se do zbrojírny. Je epic i víkend. No, tohle nic. Tady máme lepší, nic. A taky nic. Tak čaro obchod. Štěstí. Za goldy. Ještě zkusím takhle protočit socka stylem. Nic. Tak jo. Smrdí? Jo, smrdí. Sakra. Mám na něco goldy? Ne. To můžu prodat. Jo, já jsem chtěl hodit do toho. Do hajzlu něco. Jenomže já tam nemám co hodit. To je trošku problém. Tak zkusíme Syn slávy nějakýho Warriora. Fitka zkusíme. Dali jsme ho. Šikulky. Tečka, tak. Lidožrouta. Tady tebe tohodle nedávám, to mi je úplně jasný. Tak zkusím tady besty. Ještě jednu houbu do něj. No, nedostanu ho pod půlku, no, tak to je špatný. Obratnost 160. To je tohle dolů, že jo. A tady mám tu šlapku, tak já si nechám šlapku. Vezmeme tohle. A jdem dál na s2sfgame.co.uk, což je britský server. Taky můžu smazat. Tady jsem v cechu Papaluky s Kingdom. Podíváme se, jestli jsme něco dali. To jsme, myslím, asi vyhráli, si myslím. No, 136 na závěr, jo. Jo, vyhráli jsme, pěkně. Se přihlásíme do útoku. Vyzvedneme si hlídku, podívám se do zbrojírny. Nic. A zase nic, jo, tady fakt nic není, jo. Čaro obchod, tady nemám ty, tady nemám houby, tady nemám elíky, tady nemám nic, tady je to se mnou špatný. Štěstí nic. Jak zkusíme Syn slávy, jsme 843 a to jsme byli 769. Tak jsme mage, tak zkusíme tady lovčíka, jestli ho dáme. O kousek jsme nedali, tyjo. Škoda. A teď nevím koho tady, protože nikoho tady nedám, když se podívám třeba je Raptora, tak ho zase nedostanu pod půlku, což je docela špatný. Takže tady hodím taky quest nějaký. Goldy, berem, mám Raptora, tak dobrý. Tak a jsme na S16, kde je tady náš Péťa. Zase si vezmeme hlídku, jdeme se do zbrojírny, třeba tam něco bude. Nic. A nic. To je fakt zakletý. Já zkusím protočit elík, nic. Ani jeden. Spodívám obratnost 22, síla 17. Pozor. Se nám hodí tohle, když tebe prodáme. Tak. A do pošty. Císt ve videu. Synej, LP, Pils, ohodnotíš postavu. No, máš to pěkný, protože jsi na tom líp jak já. Steed koupený za goldy. Tak to tě šlechtí, jak jsi na tom s podzemím 20. No, pěkná, mně se líbí. Pěkný.
Tak tato mapa, to je strašně pěkný item. Se podíváme dál, co tady je. Zdaj. Nejseš fake, nejsem fake. Počkat, pošta, smazat všechno. Tak a zkusíme podzemko. Třeba ohavnýho gremlina, ale já to tady taky moc nedá. Co to je? Dobrý, se to nějak úplně zaseklo. Zkusíme ohavnýho gremlina. Vůbec bez šance, to jsme nedali ani pod půlku a masitýho golema taky ne. Takže vidíte, že tady jsem dost ztracený. Zkusíme nějakýho mage si tady vyhlídnout, třeba tady 28. No tak to jsem sfailoval jak hajzl. Takže si tady vezmu nějaký quest a půjdeme na další účet. Ještě máme jeden, takže přijmeme. A jsme na S5, kde je tady Péťa, kde jste mě pozvali do cechu Minecraftový mineři, nebo tak nějak to je. Tady jsem se nepřihlásil do boje, protože jsem nebyl. Takže tady se připojím. Ropopo, předmět, zůstaň u nás, že jo. Zatím, jo. Tak, odeslat. Jo, tady máme hlídku, si vezmeme. Zase do zbrojírny, tam třeba něco nenajdem pro nás. Nenajdem. Dám se do čarobchodu, malý elík, další malý elík. A zbytek nepotřebujeme, tak když nejsou jiný elíky, tak si nahodím tyhle elíky, no. Když jinak nedáte. Je zase akce u houbičkáře, takže zkusíme. Ohnivý elementál. Je dole. Já jsem frajer. Vidíte, jak jsem tady koupil albu, jak vůbec neleze nahoru. Teda ještě jsem ani nedělal. Musíme sudovýho lupiče. Co to je, to je pásek? Jo, ale já ho nechci. Nic si nechám. Třeba se někdy bude hodit. Jsem full zrcadlo. Gz. Tak, podíváme se ještě dál. Tak, tady piráta tmavou se. Ten by taky mohl padnout. Dobře mi. Krása, krása. To je už třetí podzemko, co jsme dneska dali. Tak já tady mám ještě 2 houby, tak kamennýho trola. A ještě jednu. Pěkně. A dej. To už asi nedáme, si myslím. Už nemám houby, sakra. Takže jo, já se s váma teda loučím, se podívám, jak to vypadá. To je ta... Ne, to je špatnej. Ty seš S7. A jo, ale tebe nemůžu ještě to. Takže jo, takže já tady dám taky hlíd, teda hospodu. Třeba tuhle. A loučím se s váma u tohle videa a uvidíme se něčeho dalšího. Takže ahoj.